Na stolička, jdem si před ní ukrout. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tomi do oči. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na Lighthouse. Na Lighthouse. Na Lighthouse. První, co nás napadlo, že jsme, když nás jako nastrojili do takového svátečního, tak jakože pojedeme asi někam do restaurace, nebo na ples, nebo já nevím. Já si myslím, že to bude nějaký místo, který absolutně jakoby nesedí tomu, jak jsme oblečení. Já by si v životě limuzínu nejel takhle. Jo. Na farmu. Na farmu. Kam podle mě třeba půjdeme kýdat hnůj nebo něco takového úplně. Jo. Myslel jsem si určitě, že pojedeme do Prahy, co jsem si říkal, že protože tady jako ve vesnici ani v okolí prostě nic není. Já jsem s sebou vzal i dolary, kdybychom třeba do Ameriky, nebo tak, jako kdo ví, že jo. Aha. V limuzíně nikdy nevíš právě, tak může stát cokoliv. Jsem si právě myslel, že budeme dělat takovou tu challenge, že nás třeba limuzína odveze na skal někam úplně do lesa a pak nás tam úplně nechá na pospas osudu bez peněz, bez mobilu, bez dokladu, bez ničeho, aby to jako bylo zajímavý. Já bych třeba čekal, že mu dostaneme třeba kurzy etikety nebo něco jako jo. To bychom taky mohli jako třeba mít. Od pana Špačka třeba. No. To bychom mohli. To by bylo dobrý třeba. Jako to... Nebo jdem někam jakoby do tanečních a někdo nás tam bude učit nějaký jakoby taneční. Byla to sranda. Já jsem teda limuzínou osobně nejela poprvý, ale byla to fakt sranda, my jsme tam trsali. Mám pocit, jestli se nepletu, tak dole je prostě jenom Vltava a nic, jako. Ty bez pemrům pěšky, jak to umřu. Podle mě si dáme jídlo a pak nás bude čekat nějaká challenge. Jaká bojovka? Třeba možná se dostat domů třeba nějak. Soukromá třeba pro nás, tak jako asi jo. Zákaz vězu neplatí pro vozidla lomu. Co? Jdeme do lomu, jo. Co? Já, to je dobrý. A ten prd, to je dobrý. Jako měli jsme takový různý jako nápady a nakonec to, co tam čekalo, tak jsem nečekal nikdo asi. Ty krám, já jsem říkal, že toho oblečení bude úplně jakoby nějak, aby se co nejméně hodila do práce. Já jsem si brala sukni. Tak byla jsem překvapená, protože v tomhletom oblečení, ve kterém jsme vlastně byli, jít jako na stavbu, nebo prostě tam, kde jsme byli, tak to bylo takový, fakt jsem byla překvapená, ale nevadilo mi to. Ale dojeli jsme do nějakého lomu nebo někam, nemám tušení, kde jsme. Ty vole, jdeme. Všichni slušně oblečený, tamhle je bagr. My tady všichni úplně v krásném oblečení a jsme někde v lomu. Kámo, já jsem se požral, že jsme nevystoupili. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.